Che c'hai, Sbart? Come si fa? Najdi šéfa Viguma a budeme tě pozbírej pro něho všechny dolky. Dolky? V dolky? Já potřebuji pomoc od policajta, tak mu nejdřív musím dát nějaký koláče, aby mi pomohl. Ale policajt! Jede jak šílený. Aspoň jsem zpátky na téhle mapě, tady ta nejlepší. Kam jede ten šílenec? Jede nějak rychle. Dobrý. A jak bourá do všech policajt. Co to bylo? Hej! Dělá jako by nic. On všechny vyboural, byl z auta, dělal jako by nic. OK, jdu ukrát z koláče pro něj. Pro policajta. Policajt úplně, jo, pomůžu vám, ale potřebuju 10 koláčů. A nikde je neprodávají, musíte je ukrást. Doufám, že s tím zase jede ten důchodce. Jak s tím poštovním autem. Au. Oho, to bylo kombo. To bylo dobrý. Cože, kam letím? What? OK. Počkej, já si tady vezmu klíč, když jsem tady. Kde to jsem, ale? Někde na škole, sorry. Jsem přijel děti na dětském hřišti. Tak jo, bez ti koláče, kde jsi? Tamhle. Nebo jsi asi šel koupit koláče a mají zavřeno. Jasně, tam je napsaný, že mají zavřeno. To máš běhá pomalu. Hej, tady máš koláč. Co teď? Choď to domů Kletusa, to je zase ten vesničan. Cletus, Kletus, nevím prostě, jak se jmenuje. Jak se to vyslovuje. Uf. Já bych si mohl vzít jiný auto, ne? He, cože, má běhá jak zombík. Vezmu si tohle od té Lízy. Hej, tam je Líza! Hej, Líza se vesmě. OK. Tak to je nejrychlejší auto asi. Ty jo, úplně dobře se s ním řídí. To je moje nejoblíbenější auto. Au! Ofe! Se neobhodl nějakého Itala. Oh! On neuskočil, on se bál. Doufal, že denně nenarazím. Sleduj celou stáz, sbírej všechno, co mu vypadne z auta. Tak jo. Krabice. Co to je? Koláč nějaký? Malinový koláč? Proč jde do elektrárny? Tady je bordel v té elektrárně. Tady furt jezdí auta. Sorry. Ale policajtům to je jedno, že tady přijíždí lidi. Nějaký koláč mu vypad. O, oh, on naboural. Nevypadlo mu něco? A cheat. Co to je? Co to bylo? Prkná nějaký? Aspoň, že mám tohle auto. On je nějaký rychlej ten týpek, jo. Nejsem si jistý, jestli jeho auto jezdí tak rychle. A židle? Kdy vyhodí skunka? Uvidíš, že vyhodí skunka za chvíli. Ale krabice zas. A ještě druhá židle, ne? Nebo prkno druhý? Dělej! Už to vyhoď! Koláč. Jo, sebrali jsme mu věci. Kecaj s cletom. S kletem. Mám si vzít šaty nějaký. Počkej, Líza mě odveze. Kolik je Líze? 6 let? A jízdě v autě. Hej, co to je přede mnou? Tam má nějaký radioaktivní odpad. Ale doma si to můžu vyměnit. Hej, běhá jak zombík. Koukej na to. Tomu!
Počkej, jak se mám dostat do izby? Co tam dělá Ned? Aha, Homer je doma. Kde jinde by taky byl? Jak se mám dostat do Bartové izby? Hele. Máte vlez dovnitř? Wow. Má tam nešli jít po schodech, musíš tam vlez oknem. Marč vězeň. Marč Polda. Počkej, jaký potřebuju šaty? Tyhle asi. Nebo ne? Ve škole Quick MRT či Bartově izbe zober vězeňské šaty. Aha. Vězeň. Vazeň s přihlasovaným A. Vrať se nazad. Co? Proč mám vězeňský šaty? Cože? Ona Lisa řekla Marge, Mr. Stupid. Tak jo, jedu zpátky. Hej, co je? Nasedni do vozidla. Pomoc Kletusovi v časovém limitě pozbírat kečupové obaly. Proč jsem si bral vězeňský šaty, abych sebral kečup? Že jako krev udělá mě. Počkej, tamhle někomu vypad kečup. Nějakýmu hasičovi tam vypad kečup z kapsy asi. Když hasil. No já taky běžně nosím po kapsách kečupy. To je do školy jedem, ne? Na dětský hřiště. Tady nějaký dítě zahodilo kečup. OK. Ale na střeše. Ty musí skákat po střechách a všude a naschvál dělej nejhorší auto. Ty my jedem k němu do baráku, jo. K Barcovi. OK. Wow, šachy. To chce jaký doma ty šachy. Ale jsme v elektrárně. Počkej, to je mě... To je poslední. Kde je? Počkej, cože? To nechápu. What? Kde byl ten poslední? Jsem slepej? Já jsem asi úplně slepej. Tam ve vzduchu byl klíč, ne? Tam nebyl ten kečup. To jsem zvědavej. Kde je ten poslední kečup? Ah. OK, na střechu. O, oh, to bylo těsný. A ne! Já to neskočil. To není dobrý. Teď jsem ztratil hodně času. Tady jsou šachy. Uf. No! Ne! Ale teď mám hodně času. Počkej, já jsem měl tamhle jet. Už to chápu asi. Já měl jít sem. Tato šipka ukazuje blbě, ale. Počkej, dám si cheat? OK. Bez cheatu bych to neudělal. A domů rychle. Co to je? Já mám utéct. OK. Jsem už utek. Tak jedem domů. Oh! Sorry. Týpek narával. Ale už tady skoro jsme. Tada! Nevím, proč jsem měl vězeňský šaty. Choď na cintorín, co to je? Ej, běžím jak zombík. Své smělý za domů. Zavolala své 6leté dítě, ti odveze domů. A, oh, sorry, pane. Hele, hele. S Hansom, pokecaj. Předběhni šéfa Viguma k domu důchodců. Yes. Hele, hele, hele.
Nepovím cheat na rychlost. Uf. Už jsem před ním. Já nevím, kde je domov důchodců. Ty on rychlej. A on naboural. On naboural. Co to je, čefe? Kecaj s dětkom. Ej, dětku. S tou umírám, jak uskakujou. V limitě pozbírej dětkové medaile. Nesmí ti chybět ani jedna z medailí.